Dobrý den. Máme tu další den. Jsme... Dobrý den, morning. Jsme právě v Central Parku. A dneska je to zase krásně. Svítí sluníčko, počasí nám vychází zatím. Zaklhat. A dneska máme v plánu muzeum. Pak bychom chtěli vidět Chinatown. A tak dále, a tak dále. A dvě muzea, nevím. Jo, dvě muzea vlastně. Madame Tussauds. To je vlastně taky muzeum mořských figurín. No. Teďka už přicházíme. V Central Parku je takový obrovský jezero. Takhle uprostřed centra. Je to teda trošku zelený, ale... Tak jsme popošli o něco dál. A jsme zhruba ve středu Central Parku a tady jsou 7-6 říš a hrajou tady baseball děcka. Taková úplně uklidňující, že tady sedneme a budeme pozorovat. Tak a jsme u American Museum of Natural History. Takhle to. A jdeme se podívat na dinosaury a na různý... A nevím ani, co tam je všechno, ale četl jsem, že to je zajímavý. Uvidíme. Jsme vevnitř a tady mají výstavu, asi nebo výstavu zvířat a vypadá to úplně živě vypadají. To je taky jako jedno zvíře. Tak živě. Pošli jsme dál. Jsou to takový různý historický. Ani nevím, co to je všechno. To jsou asi nějaký nástroje tam byly. Papagaj. Hej, papagaj. Papagaj. Zajímavé, ne? Jsme ve vyšším patře a tady je výstava dinosaurů. Strašně obrovský to má asi 3 patra a je to úplně celý dokola, obrovský je to. My ani nevíme, kde jsme, se tady ztrácíme úplně. Tady dinosauří kostry. Jak to vypadalo. Muzeum of Natural History. Co vám budu povídat? Říkám. Tak po bloudění jsme našli východ. Z muzea, to je fakt obrovský muzeum. Už je neviděl, je tam toho plná prdel. A... Jako viděli jsme to a navíc jsme to viděli zadarmo, protože jak jsme si kupovali lístky v automatu, tak tam bylo, že print tickets, dal jsem nám kartu, bylo tam print tickets, Kristina to zavřela omylem, no a už nic, tak jsme odešli a šli jsme to říct na pokladně a ona, že no teď tady není jakože ta vedoucí, co má přístup k tomu, aby zkontrolovala tu vaši kartu, jestli jsme to zaúčtovali. Takže nám dala lístky, že tak se potom vraťte, my to zkontrolujeme. No, mezi tím jsem si zkontroloval účet, že jo, nic mě nestrhli. Takže jsme se tam samozřejmě nevrátili a šli jsme a zadarmo. $44 jsme ušetřili. Jsme popošli z muzea, jsme zase v Central Parku a tady jsme zastavili u místa, kde se sedí, piknik, hraje se. Pro mě jak v Anglii tady tohle celkem, akorát, že tady jsou kolem stromy a ta příroda a tam ty mrakodrapy. Pohodička uprostřed New Yorku. A mířili jsme se to na Broadway. To je divný, ale tady není ani jeden žlutý taxík. Já jsem se těšil, že všude budou žlutý taxíky, protože tady není ani jeden. Já nevím, tak kam se mám dívat, abych ho našel. Tak snad uvidím ještě nějaké, když jdem po Broadway. Tak jsme se zdravě najedli, dali jsme si $1 pizza. Je to nejlepší, jakože je to rychle, mají se. To sice
není to zdravý, ale tak ten týden to vydržím. A teďka už jdeme po Broadway kolem Times Square půjdem a pak půjdem na Madame Tussauds. Zase tady. Times Square. Musím zase sednout a pozorovat. Je to paráda. Tak tady natáčím nějaká Diana Ross, Jerry Garcia, Stevie Wonder. Hej. A máme tu i kluky z Beatles. A Boba Marleyho. A tady je Cereová i. A tady je i Tina Turner. Máme tu i Michaela Jacksona. Tady jsou i Spice Girls a ta naleva jsem se jmenuje, že živá. Vypadá tak realisticky. Tady je Tupac. Oh, that's alright, that's alright. Tupac. Teďka jsme byli na 4D kině. Aha, takže je sama tam celkem dobrý. Možná stříká tam na vás voda, fouká vítr, kope vás něco dozad, takhle z sedačky. A je i smrad tam byl, že? A je Lady Gaga. A nějaký, to je asi Picasso. A to je ten, co dělá tu, to je ten, co dělá ty voskové figuríny. Tady je Serena. Mohamed Ali. Neznám, to jsou tři policisté. To taky neznám. Justin Timberlake, na tom jsem byl na koncertě. To neznám. Tady Katy Perry. To moc nevypadá jak Katy Perry teda. A Rihanna je dobrá, ale. Bez Selena? Ale Rihanna je dobrá. Rihanna je dobrá. Vyšli, jdeme tady. Tady je Broadway, ještě Times Square jednou. A my jdeme tam za rok to výškovou ruhu. Tam je Union Station. Můžeme podívat, jak to hezky vypadá. Slavný v hodně filmech to je. Tady taky pěkný šrumec, lidi chodí, plno lidí tady jde. Krása. A tady je krásný výhled na celý downtown. Tam je to World Trade Center. To je paráda prostě.